Chtěli byste být mezi předními českými influencery? Influ, influ Chtěli byste mít slávu, o které se vám ani nezdalo? Nezdalo, to jsem řekl mít ostravsky. Dneska je ta šance, ukážeme si, jak. O těchto spoluprácích jsem mluvil už kdysi dávno, ve spojitosti s Dominikou Aládžiou, jelikož jsem na ní takhle já narazil. A dneska si ukážeme, jak ty spolupráce přesně fungují a jak se stanete velkým influencerem. Jako první příklad. A, můj zub. Jako první příklad si dáme datla, mě tak bolí zuby. Máme tu pro vás novou soutěž, losovat se bude až 8 výherců. Vyhrají třikrát iPhone 13 nebo dvakrát MacBook Air plus bonus 3x100 euro. Šanci na výhru má každý z vás. Tohle to je ta věc, kterou vás nalákají. Vyhrajte tyto všechny super ceny. O tom, jestli ty ceny rozdávají nebo ne, o tom se tady baví nebudeme, protože to není ta věc, která mě zajímá. Jde tady o to, jak to celé funguje. Podmínky na profilu, nějaký účet, dej sledovat všechny profily, které ten účet sleduje. A tady už se dostavíme k té věci, o které jsem mluvil několikrát, jak si tato stránka může dovolit dělat soutěže o tak strašně moc věcí. Daný influencer zveřejní fotku a řekne, běžte sledovat všechny, kteří jsou sledováni touto stránkou. Když si to tady rozklikneme, koho všechno sledují, tak zjistíte, že tady sledují různé stránky, ať už to je GoToForex, což bude nějaký kamo zase kurz, ty vole. To jenom dvě cesty v životě, lepší nebo horší, tečka, stejné neexistuje. Beauty a všichni různí lidé a různé firmy, kteří se chtějí proslavit. Tady vidíte nějaký collagen drink, online trenér, taktež můžete narazit na individuálního člověka, který se třeba právě chce stát influencerem, třeba jako tady slečna Kikašenka Kristina Jurčová. To znamená, že daný influencer jako je Datel, nebo ještě další, které si ukážeme, toto zpropagují a za to dostanou peníze. Dejme tomu, hodíme random částku, 30 tisíc za to, že dáš post na Instagram a k tomu storíčka a řekneš lidem, a se zapojí do soutěže a sledují všechny, co sledujeme my. Ale odkud vzala ta stránka ty peníze? To je velmi jednoduché. Lidi, které máte sledovat, jim tyto peníze dali. Lidi, kteří chcou free promo, chcou influencery a chtějí mít veliké čísla, tak zaplatí této stránce, tohle to není reálná částka, to je jenom random, 10 000. Dáte této stránce 10 000 a oni řeknou, OK, chápeme, tak tady ti slibujeme, že budeš mít, dejme rumu, 10 000 naturálních followerů, jelikož to jsou reální lidé, kteří se do té soutěže zapojí, takže vy budete mít 10 000 followerů, reálných lidí, tato stránka bude mít peníze a trošku z těch peněz, co nazbírá od těch lidí, tak dá influencerům a za ty ceny odejdou s profitem. Influencer je šťastný, protože má peníze, stránka je šťastná, protože zůstala v profitu a člověk, kterého ta stránka sdílí, tak, tak je také šťastná, jelikož má followery navíc. Další podmínku je potvrd svou účast na webu zadaním přihlašovacího jména a e-mailu. To neznám, to se jdu podívat. Proč vy si grup z nějak vyšegradská OK, tak tady vidíte, ak followuje všechny účty, které followuje Visi Group, potvrdu účast zadáním přihlašovací jména na tvůj Insta... Než jsem že tam budu chtít jméno a heslo ty vol od Instagramu, dobrý ty vol. Vyplňal došli formulář, systém tě ověří a zaradí do soutěže, že rebování online. Tady vidíte, můžete vyhrát MacBook, MacBook, iPhone 13 a bonusy 3x100 euro. Když si uděláme kratší matematiku. celková částka, kterou jsem teď letmo vypočítal, tak byla 120 tisíc korun, včetně těch bonusů 3x100 euro. To znamená, že tato stránka utratí 120 tisíc na cenách, potom ještě influencerům zaplatí samozřejmě. A kdyby, dejme tomu, že tam dali 6 influencerů, v takovém případě, kdyby každému dali v průměru 20 tisíc, to je dalších 120 tisíc, co máte 240 tisíc, že tato stránka sleduje přesně 49 lidí, tak kdyby měli jejich náklady 240 tisíc, tak by každý musel zaplatit 5 tisíc korun z těch followerů, Jenže oni chcou nějaký ještě profit, to znamená, jestli ti followeri opravdu zaplatí třeba 10 tisíc. To je čistý odhad mimochodem tohle, není to podložené, čistě můj odhad. Soutěž končí, jasně, vyhlašovatel soutěže prohlašuje, že soutěž není žádným způsobem sponzorovaná Instagramem, jasně, trvaní soutěže 7 dní. Borcovi to reálně prostě spadlo. Takže tohle by byl první člověk, který tuto soutěž má, dalším člověkem je... Anastasia de Rus, bohužel slečna si mě zablokovala, to znamená, že vám budu muset ukázat jenom screenshot. Ok, tak tady vidíte ten screenshot, spodek nevidíte, protože to je absolutně to samé. A jediný rozdíl, že to prostě udělala tady slečna Nastia. Ok. <laughs> Aha, je tady Nela Slováková, proč má vypnuté komentáře, S super kámo, tak Borka si prostě vyplá, super. Dalším je Charlie Šrámek kámo, <laughs> <laughs> ok, a pak tu mají ještě označené nějaké staré soutěže, kam dáme Borka, co tři lajky, ty to nechápu, co tam dělá. A jenom tak, jenom tak pro srandu prostě, Já se podíváme ještě na Markovi tady Datlovi teoriíčka, protože proč ne. Já vás zdravím, právě se spustila nová soutěž o dvakrát MacBook Air a třikrát iPhone 13. Jediný, co musíte udělat, je tak na tomhle tom profilu se prokliknout, sledovat všechny profily, který sleduje ten profil a na webu, na které... Teď na další storíčku budete mít vlastně odkaz, tak jenom potvrdit svůj účast, je to úplně easy. Hodně štěstí, myslím, že je docela dost cen, takže velká šance na víru, takže let's go. A samozřejmě vyhláš, vyhlášení soutěže pak bude na tomto účtu, takže výci budou oficiálně veřejně vyhlášený, takže všechno 100%. Ujda, let's go. Ježíš, co to tam zase bylo na tom konci, já jsem to viděl. Dokonce se zvedla maximální sázka, minule to byl jen 10 000, teď je do 50. Nechci vás tady nabádat k tomu, abyste vsázeli přímo na mě, jako někdo jiný, protože vám nic nemohu slíbit, ale může, a může se stát cokoliv. Ale pokud vám je 18 plus a chcete si vsadit nějaké drobné, stačí dát nějaký kod, datel, máte 1300. Ministerstvo financí varuje. Uuh, ty vole, teď kamo. Borci, nechci vás nabádat, ale jestli chcete dát like a odběr, je to zdarma ty vole, a když do komentářů napíšete levový kód Sibiran13, set, tak dostanete srdíčko na komentář. Ale svatky k těm spolupracím. Mně to přijde jako jedna z nejvíce zbytečných věcí, může vás to hypnout. Může. Já to zopakuju. Dominice a to pomohlo. Já se, víš co, já jsem na Dominiku narazil díky tomu, já jsem si myslel, že je vole na zóna, v 15 parle, ty vole na 20. A zjistil jsem, kdo to je díky téhle soutěži, protože jsem se ní účastnil. Dokonce jsem se díval, nevím, to nebyla asi přímo tahle ta stránka, ale díval jsem se na to vyhlášení, Tam ty tam vyhrávali účty, které měly nula followerů, ty vole, a 50 lidí, a to bylo všichni z té soutěže. Takže možná nebude tu probíhat žádné našknutí. Možná někteří lidi založili více účtů, aby měli větší šance nebo to bylo fake. Ale tohle není žádné nařknutí, netvrdím to o nich, podle mě to je 100% real. Takže jestli chcete být influencer, co vám stačí, stačí vám třeba desítka, dáte tahle firmě desítku, oni vás vypropagujou. Tihle ti influenceři jako datela, takhle kdo berou každou spolupráci, tak vás vypropagujou. Mě by zajímalo, to jsou fakt tak dobré peníze, nebo jestli ti lidi berou všechny spolupráce. Ano, samozřejmě ti lidi berou všechny spolupráce. Víš co, Charlie Šramek to sdílel. Stejný Charlie Šramek, který má kamaráda z Dubaje, který tě naučí sázet, je milionář. Datel, který má kamaráda z Abu Dhabi ten vás taky naučí sázet. Sdíleli to lidi, kteří fakt sdílí všechno, takže to vlastně ani nemusí být velké peníze, borci jenom prostě. Borci už mají prostě předpřipravenou ty vole fakturu, na které je napsané zase nějaká mrtka, tam si dají podpis razítko a pošlou jim to ty vole. to mají připravené na všechny svoje spolupráce. No hate samozřejmě, mám vás rád, kluci. Takže takhle k tomu, jak se stát influencerem, pokud se chcete stát influencerem, znova opakují, slevový kód Sibiřan13, napište do komentářů, dostanete srdíčko, pokud chcete dát like, můžete, pokud teda odběr, protože 50% z vás ho tu nemá. Budu taktéž velmi rád, děkuji, že jste to sledovali, mějte se krásně, při vám krásný zbytek dne a užívejte. Můj zub, ty vole. Mám, proč mi krev?